je už mnohokrát. Prosím potlesk pro přítele Reggie Warringtona. Aplaus, aplaus. Watch me! I got it! Watch me! Tohle bude určitě legrace. Hey! Nazdar! Povídám nazdar! Ženský pořád jen nakupujou. Pořád jen nakupujou. Nic nezabrání ženským nakupovat. Má pravdu, ženský jenom nakupujou. Podívejme, kdo je to tady. No nazdar. Účes a úžas v jednom. Má hlavu jak skudr na těch hranolků. A tamhle ten bílej chlápek, teda páni, teď už vím, čemu se říká vyšisovaný. Co? Ale ne. Zlato ne. Ta má snad víc připojek než Telekom. Omluvte mě, jdu na záchod. Jsem skvělej, co? Jsem skvělej. Promiňte, madam, já vám to podám. Dnes večer je úplněk. Už vím, kam se schovává David Copperfield. Jo. Jo, to je dobrý vtip. Hele, vešel by se tam celý Harlem, koukněte. Je tak tlustej, že než se otočí, má další narozeniny. Zapíná si pásek bumerangem. Jasně, dobře, dostal jsi mě, ty už mě dostal. Ale ne, ještě jsem vás nedostal. Mám ho dostat? Tak mám ho dostat? A hele, je tady s nějakou babou. No jo. Ale kdo pak tady asi komu cucá kozy? Ten sáh na stehno, takhle na svaženému kuřeti. Super křupavýmu. A když se jde podívat na verliby, tak platěj jemu. Asi drží tu novou dietu. Hubněte zvolna. A když vyjde na ulici, tak na něj děti volaj. Čau, balóne. Sadím se, že kdybych mu rozříct zadnici, poteče čokoládový mlíko. Hele, co na ulici tady za číslo balóne? Slyšíte, co se balónky kouká? Díky za večeři, Šermené, bylo to moc pěkné. Za málo.